dnešním dílu podpalavských výletů se půjdeme pojít do Hustopečí, do Madloňových sadů. Je to asi 12 km odsaď a pojedeme tam autem a tam půjdeme pěšky po stezce. Tak dneska se jdeme podívat do Madloňových sadů tady v Hustopečích. Blížíme pomale k sadu, vidíme tady tu rozhlednu, no a jdem se tam podívat, jak to tam vypadá. Stojíme tady v sadě, v Hustopečích, v tým prvním ze dvou, co tady jsou. Tento sad má nějakých 400 stromů, ten vedlejší má nějakých 540 stromů. Kdo chce, může si to spočítat. Teď si řekneme nějaký fakty, co tady v sadě jsou. Takže, odkdy se pěstují mandle v České republice? Je to jednoduchý, od 17. století. V roku 1949 bylo vysazováno nejvíc stromů tady, kdy pár roků potom ještě víc stromů a v 60. letech bylo tady asi 50 tisíc stromů. V této době je tady asi nějakých necelých 1000 stromů. V dnešní době už je to trošku jiný, protože se mandloně přiváží, je to levnější, ale když v těch 40. 50. letech se bylo zakázané přivážet mandloně do České republiky nebo do Československa, tak u nás ve větším množství, aby jsme byli samostatní, soběstační. Tak tady je starý sad. A tady je nový. To jsou čerstvě vysázené stromy. No a za 50 let budou zase veliké a budou se sem chodit lidi dívat. Je konec naší vycházky v Madloňovém sadu. Doufám, že se vám tady líbilo a třeba příští rok můžete vyrazit sami. A na viděnou v dalším dílu.